Pane, do závěr sezóny na Kopaně porážka 2-1, jak to hodnotíte? No, jestli ho hodnotí jenom jeden ten zápas, tak ten zápas si myslím, že špatný nebyl, že tu svoji úroveň měl, protože dneska nastoupili vlastně 4 věkem ještě dorostenci. Dokázali jsme vlastně se s tím poprát, no my, kluci na tom hřišti, a ten výsledek prvního poločasu byl pro nás dobrý. Bylo docela vyrovnaný zápas ten první půli. A druhou půli se to lámalo se to, dostali jsme brzo gól, ale pak jsme tam měli tři si myslím dobrý střelecký příležitosti. Naopak jsme dostali zase, neuhlídali jsme dvě standardky a dostali jsme branku a dopadlo to, jak to dopadlo.